Dobrý den, jsem Štěpánka Hilgertová, olympijská vítězka ve vodním slalomu. Letos se mistrovství světa a zároveň olympijská kvalifikace v našem sportu koná v Bratislavě. Ráda bych proto pozvala všechny české fanoušky, aby nás přijeli na Slovensko podpořit, protože pokud to nevíte, tak na Slovensku je vodní slalom v podstatě stejně populární jako u nás hokej. Bude tam úžasná atmosféra a je to skutečně mimořádná sportovní záležitost, takže přijďte a podpořte český tým.